Čau a vítejte u dalšího videa na kanále Honzy Unboxing a dneska to bude unboxing na bezpečnostní kameru Reolink RLC 810A. Takže jdeme rovnou na to. Je to bezpečnostní kamera, určitě víte, co to je. To je prostě, když máte nějaký prostor, který chcete, aby vám to hlídalo, tak si tam dáte tady tu kameru, ona sama to už postaví, a tohle nejde, zkusím to rukou. Aha, je tam další na tom ještě folie. Jak to mám udělat? Nejde. Zkusíme to takhle. Sakra. Už. Tak otevíráme. Tak. Jinak ta kamera nebude pro mě, protože já nic nepotřebuji střežit. A jenom to tady rozbalím. Takže tady je všechno možný. To je popis té kamery. Tak. A tady je samotné to balení. Tady máme nějaký návod. Vypadá. No, to vypadá nějaký návod nebo něco takového. Dobře. Tak. Tady vypadá něco, ale na to se podívám. Na to se podívám tady v tom. To by mělo být. Ani nevím, ještě to rozbalím trošku. To je nějaký kablik. Takový modrej. Tak a tady by měla být ta samotná kamera. Ano. Tady to vidíte, no ještě nic nevidíte, ale musím rozbalit z tady té folie. Tak. Tady můžete vidět tu samotnou bezpečnostní kameru Reolink. Je to největší věc, kterou jsem tady rozbaloval, takže rozhodně nevím, jestli to tady vydám. Tady tím můžete pohybovat, tady tímhletím. Dopadně vypadá to takhle. Tady jsou nějaký kabely, ještě si přešlu tady, co má být. Jo. Potom samostatně si musíte koupit nějaký adaptér, do kterého tohle zapojíte a bude to fungovat. Tady jsou ještě nějaký šroubečky asi na připevnění do zdi a tak dále. A já teda, co se týče těch bezpečnostních kamer, tak já tomu jako vůbec nerozumím. Takže já vám asi neřeknu, co k čemu jako úplně. Vím, že tohle je kamera, tohle je nějaký kablík, asi nějaký propojení něčeho, tohle jsou šroubky, tady tohle to nevím, to je nějaký špuntíky a ještě je tam k tomu nějaká taková trubička, takže nevím, k čemu to úplně jako slouží, fakt říkám, já jsem si to neobjednal, není to moje, jenom to tady jako rozbaluju, abyste to viděli, jak to vypadá. Takže říkám, spustí se to pomocí nějaký věci, kterou jsem si dokoupit zvlášť. Jo, vypadá to krásně, myslím si, že to vypadá hodně dobře. A já si myslím, že správně by to mělo být asi jako takhle. Že to jakoby, tady to by mělo být nahoře, tady to vystouplý, to černý, a že jakoby to visí za strop, a jakoby takhle to nasměrujete dolů, jo? Chápete, jak to myslím? Že prostě takhle to je asi divný. Za prvý ten nápis, že byl obráceně a tak. Tady jsou nějaký nálepky, to tam asi nechám. Každopádně
Každopádně tohle teda je ta kamera. Takže balení obsahuje samou kameru, nějaký tady kablíky, tady jsou nějaký trubičky a něco. Tady to je, jsou hřebíky. Asi na připojení do té zdi. Takže pokud se vám tohle video líbilo, rozhodně tu nezapomeňte dát like. Samozřejmě ještě to obsahuje, už mám zapomněl, samozřejmě nějaký popis toho balení a nějaký tady návody. Takže tak, já se s vámi rozloučím a u dalšího rád zase čau.